Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek, vítejte u dalšího posezení s Robinem a ve třetí řadě tohoto pořadu už máme právě teď 30. epizodu, která bude pojednávat o tom, jestli bude nebo nebude čtvrtá řada, případně o plánech a nápadech. Já bych začal asi tím, že pokud jde o původní smysl pořadu posezení s Robinem, kdy se vyjadřuju vždycky v každém videu k nějakému tématu, tak si myslím, že už jsme pokryli všechno, o čem se se mnou dá zajímavě povídat. A čemu všemu se můžu vyjádřit nějakým způsobem, aniž bych byl za totálního blbce, protože mluvím o něčem, čemu třeba nerozumím. Nicméně to vypadá, že asi to na čtvrtou řadu posezení s Robinem nevypadá. Nehledě na to, že v podstatě tenhle ten pořad částečně nahrazuje živé vysílání na Facebooku, které obvykle probíhá v pátek 17 hodin, ale poslední dobou se stává, že prostě jak jsem teďko s tou kamarádkou Naďou, tak kolikrát se tam zdržím natolik, že vysílám často v náhradních termínech, což je buď to v sobotu nebo v neděli. A dopadá to potom tak, že ty streamy jsou v podstatě nuda, takže je to jenom na chvilku, protože není vlastně o čem mluvit a stává se, že nějaké převratné myšlenky, kromě celkem obvyklých zážitků, které můžete zažít i vy, se v podstatě nekonají. Přitom nápady na další videa by byly i v případě, že by hudební tvorba zůstala stále v pozadí. Ale nějaké nápady by se najít možná daly. Každopádně tento pořad můžeme v podstatě tímto uzavřít a když tak bychom místo toho použili výběr nějakých zajímavých věcí z Facebooku, kde by se jednalo o záznamy živých vysílání. Za předpokladu, že tam bude něco zajímavého. A současná situace nejenom díky tomu, že
spousta lidí, i když jsou to prakticky jenom dva lidi, o mě mají zájem, že se mnou chtějí trávit čas, tak není bohužel čas se pořádně vybavit i na natáčení videí, nejenom teda na YouTube, ale i na ten TikTok a Instagram, kdy prostě chci ukázat nějaké zajímavosti, třeba i co se týká nějakého jednoduchého vaření, protože se jedná o videa, které jsou, nebo o obsah, který by mě mohl získat dostatek sledujících k tomu, aby byl obsah spoplatněn a já si mohl něco přivydělat. Což by zas nemusel být takový problém, kdyby na to byly peníze, které nejsou kvůli tomu, že někteří kamarádi prostě jsou takový, že jim rád něco i sám zaplatím, pokud z toho taky něco mám. Ale o tom to tady dneska není, je to jenom o těch plánech, který bych rád uskutečnil, protože by mě to celkem pomohlo a možná i pro vás by to bylo zajímavé nebo zábavné podle toho, jak se na to díváte, anebo jaká je vaše představa o tom, jestli způsob, jak to dělám, je správný nebo ne. Je to prostě takový, jaký to je vzhledem k mému zdravotnímu postižení a taky šikovnosti, která z toho vyplývá, že jo. Takže to může být i zábava. Takže to by bylo tak nějak ohledně posezení s Robinem a plánů na další pořady. Pokud jde o můj osobní YouTube kanál nebo osobní Facebookový profil, TikTok a Instagram. Co se týká jiných věcí, tak zatím zjišťuju, že nepotřebuju příliš vytvářet nové weby a podobné věci, nehledě na to, že ne každému se to musí líbit a mohlo by se stát, že bych o to eventuálně i přišel, což už jsem taky zažil, takže si na to dávám pozor a vyznačuje se to tím, že radši toho moc nedělám. Takže bychom se sice na to mohli podívat, ale až zjistím, že by to bylo na místě a až si to pořádně promyslím, tak bych to zkusil. Takže to máme
posezení s Robinem a další pořady, které jsou stejně dělané stejným způsobem, že jsou to povídací videa. Ale to se to když tak ještě uvidíme. Každopádně mě tady na YouTube odebírejte, dávejte lajky, sdílejte to, komentujte to, což platí i o Facebook, Instagram, TikTok a vůbec všecko. Na TikToku máte i odkaz na moje stránky pomocí služby Linktree, kde máte vlastně všecko pohromadě na jednom místě. Na Facebooku nebo kdykoliv jinde to nehodlám předělávat, protože mám radši, když je možnost přímého přístupu k něčemu, než mít mezi tím nějaký rozcestníky a podobné věci. Který mají víceméně mezinárodní platnost, takže jako pokud jde o českou lokalizaci obsahu, který já vytvářím, tak je lepší jít přímo z Facebooku nebo něčeho prostě jiného, ať už je to web a tak. Takže to je tak nějak k tomu, abychom to shrnuli, takže posezení s Robinem bude mít jenom 3 řady, asi tak po 30 nebo možná 31 dílech, kde všecko máte. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, za což předem děkuji a někdy příště se naslyšenou nejenom zde, ale i kdekoliv jinde. Těší váš Robin Hronek. Ahoj.